Běž za Rystemem Agou, jestli má zprávy od Iskendera Čelebiho. Chtěla bych po vašem boku prožít celý život. Chtěla bych bydlet s vámi a mít s vámi taky děti. Děti? Odpustíte já? Ne, ne. S očima po tobě a malým rozánkem. Miloučká holčička. Rysteme? Hirem Sultan mě sem poslala. Má sultánka nějaké přání? Ptala se na Iskendera Čelebiho. Máme už nějaké zprávy? Kdybych měl, vyřídil bych je. Rysteme? Pokud bys něco potřeboval, neboj se mi o to říct. Já ti vždycky pomohu. Jsem seržant Sejt. Mám zprávy od Mahmud Beje pro Ibrahima Pašu. Mustafo Pašo, musíme rychle zabalit. Zítra vyrazíme. Pojedeme přes Mosul do Bagdádu. Jak přikazujete? Ctěný Pašo? Co chceš? Přijel posel Mahmuda Beje, seržant Sejt. Toto vám posílá, Pašo. Co pak to je, Pašo? Co píše Mahmud Bey? Tahmasp opustil Tabríz. Stahuje se za břeh Hazaru. V tom případě je Tabríz zranitelný jako dítě. Tuto příležitost teď musíme využít, Pašo. Od Iskendera Čelebiho. Přijměte jako vládce úctivé pozdraví od vašeho sluhy Iskendera. Rád bych vám podal hlášení z východního tažení. Ale nejdříve je tu neodkladná záležitost. Ibrahim Paša má v úmyslu změnit politický systém ve světě a říši od úplného základu. Podle jeho vlastního plánu chce ve světě zřídit úplně nový stát a do čela toho státu se má v úmyslu sám postavit. A jezi, Pašo, nemáš-li nic dalšího jít?
O trasu se nebojte, pašo. Oblast znám jako svou vlastní. Budeme do Tabrízu pospíchat. Pokud mě po vašem boku uvidí, přidá se k nám spousta safiovských vojáků. Potrvá to dlouho? Když nevezmeme děla, za týden jsme u Vanu. Odtamtud za 20 dní v Tabrízu. Ale přezimujeme-li v Bagdádu, protivník toho jistě využije a vrátí se do Tabrízu silnější. Co na to říkáš, Mustafo Pašo? Tahmázbova nepřítomnost je výhodná, pašo. Za takových podmínek se zmocníme Tabrízu bez námahy. Pašo, půjdeme-li vážně na Tabríz, ten velký sen o zřízení nového státu máte možnost uskutečnit. Svolej na večer válečnou radu. Musíme to probrat a rozhodnout. Jak přikazujete? Firuze dostala fialový šátek. To není možné. To se přece už několik let žádné nepovedlo. V té dívce je něco zvláštního. Cítila jsem to. Konečně jsme našli vhodnou ženu, která nás zbaví Hirem. Našli jsme ji, ať o ní nepřijdeme. Máš pravdu. Musíme ji dobře ochránit. Sultánko. Co chceš? Nigar Hatun. Pokusila se právě zabít. Ach, můj bože. Sultánko. Je třeba ji takhle dál trápit. Udělejte, co je třeba. Nebo ji nechte jít. Hirem. Zase jsi zmizela. Jako bych byla v ráji. Mahidevran. V ráji pro tebe není místo. Navíc ten, kdo má zmizet, si ty. Takže to tolik neprotahuj. Zbal se a utíkej za synáčkem. Ale já nepůjdu. Proč ne? Stala se z Kalfu Hatidže sultan, je to tak? Mustafa sem přijede. Výsost ho pověřila zastoupením říše po dobu jeho nepřítomnosti. Zůstávám proto tady. Co na to říct? Přeji ti tedy hodně štěstí. Včera večer tě asi hodně zarmoutili, že? Mahidevran, já nejsem ty. Neslyším proto trávu růst. Ty fialovému šátku říkáš tráva? Jeho výsost dala jedné konkubíně fialový šátek. Dnes večer bude jenom jeho. Koho chceš s tím šátkem obelhat? Říkala jsem, že jednou určitě přijde. Že přijde žena, která pohřbí tebe i všechnu tvou lásku. Tak ten okamžik nastal. Co tady provádíš? Dej mi to! Tak co jsem ti říkala? Že to nikdo nesmí vidět, v opačném případě tě neochráníme. Ten strach a obavy nechápu. Co by mi Hiren sultán mohla udělat? Věř mi, to ani nechtěj vědět. Ale jednoho dne se to dozví. Nejdřív se musíš stát sultánovou vyvolenou. Získej přízeň a pak uvidíme. Snad to všechno půjde podle plánu.
A teď běž honem rychle za Kirazem. Doprovodí tě na nějaké bezpečné místo, Firuze. Kam pak? To se brzy dozvíš. Připrav se na večer a uprav se. Půjdeš za sultánem. Za sultánem? Mhm. Dnešní večer strávíš se sultánem Sulejmanem. Opravdu? A Fife Hatun, tak to se musím připravit. Nemusíš se bát. Budeš mít na to dost času. Jak neviděli jsme? Nehodil ten šátek snad přímo před vámi? Sultánko. Identifikoval jsem všechny ženy, které při večerní slavnosti tančily rax, právě se je snažím vyslýchat. Tedy byli jste tam. Byli jste tam jen vy zde? Ne, sultánko. Přišla tam ještě jedna dívka. Která? Proč tady není? Sultánko, vůbec ji neviděli. Co pro boha znamená neviděli? Vždyť říká, že jedna přišla. Přišla s rouškou, sultánko. Neodhalila se. Neviděli jsme jí do tváře. Sultánko. Prý ta dívka dostala fialový šátek. Jak můžeme vědět, že je to pravda? Přísahám, je to pravda, sultánku. Viděli jsme to. Ať je to kdo je to, tu Hatun mi najdeš, Symbiole, rozuměl jsi? A ať je třeba hluboko pod zemí, ty mi ji najdeš. To ví asi jen Bůh, kde ji schovali. Mihrimah Sultan? Pověz, kdo jsi? Váš sluha Kiraz Agas a Fife Hatun jsme přijeli společně z Trabzonského paláce. A, dobře. Pohyb, pohyb. Proč jsou všechny ty ženy tady? Byly vybrány do vašich služeb. Dobrá. Nejsem jako ty jiné sultánky. To, co vám řeknu, musíte do puntíku splnit bez nějakého vyptávání. Dobře sloužící u mě může zůstat a dostane, co zaslouží. V opačném případě jí bude u mě těžko. Natož paláci samotném. Výsosti? Až posléze, Hirem. Takhle mě netrestej, Sulejmane. Hirem. Nesmíš mé srdce znovu zranit. To nepřežijí. Nevím, o čem mluvíš. Přeci o fialovém šátku. Dnes v noci budeš s jinou ženou. Děláš mi to schválně. Abys mi ublížil. Chceš mě zarmoutit jen proto, že se na mě zlobíš. Tak si mě držíš od těla. Jsem si vědoma své chyby. A dovol mi, ať ti odčiním. Dnešní noc s tebou nemá co dočinění. Nejsi důvodem všeho, co v životě dělám. Dnes večer tě budu očekávat. Pokud nepřijdeš, tak ti přísahám na naše děti, že pro mě už nikdy více slunce nevyjde.
můj obličej zůstane ve stínu. Staň, Hatun, jdeme. Hni sebou. Chci za svým dítětem. Chci vidět jeho hrob. Pomodlit se tam. Zaveďte mě tam, prosím. Proč jsme se museli sejít, Pašo? V sídle říše už přece ví o každém našem kroku. Je zbytečné pořád dokola diskutovat. Jinak do Tabrízu nedojdeme asi nikdy. Pravidla se změnila, Iskendere Čelebi. Dostali jsme důležitou zprávu o změně postupu Mahmuda Beje. Tahmas právě opustil Tabríz. Stahuje se ke břehům Hazaru. A to musíme vzít v potaz. Nejsme ještě připraveni, Pašo. Může to být nebezpečné. Pokud přijmeme veškerá opatření k rychlému postupu vojska, žádný problém nebude. Před námi jsou ovšem silné pevnosti jako Van. Tyto pevnosti dobít může trvat taky týdny. Budu. Já s vámi. Co říkáš, pane Násuhu? Musíme vzít v potaz každou skutečnost, Pašo. Udržet disciplínu vojáků po delší cestu nebude až tak lehké. Do Bagdádu bychom se snáze dostali přes vodu. Ale nevyužít takové možnosti by byla určitě škoda. Mustafo, Pašo? Je to těžká cesta. I podmínky, ovšem. Ale Ulama Paša má o oblasti přehled a pokud to změníme ve výhodu, získat Tabríz bude hračka. Mustafo, Pašo, okamžitě začněte s přípravami. Půjdeme tedy na Tabríz. Jak přikazujete? Pašo, děláte velkou chybu. Shromáždění je u konce. Můžete odejít. Matrakči? Paša. Chci se vrátit, Matrakči. Chci tuto bitvu dotáhnout do konce a vrátit se zpátky. Až se vrátíte, už nic nebude jako předtím, Pašo. Co je náš osud, to si prožijeme. Stále nemáme zprávy o Nigarhatun? Thank you.
jsi tak malý a už bys chtěl komnaty? Jak to, že jsem malý? Jsem velký jako ty. Je mi líto, bráško. Nemohu ti pomoci. Přeji si něco jiného. Ne, já chci komnaty. Prosím tě, pomoz mi. Promluv s Válide. Ty to umíš. Jsou věci, které ani já nemůžu ovlivnit. Ale slibuji. Příští rok se zas pokusím. Tetičko! Sultánko? Jak se cítíš, zlatíčko? Byla jsem zvědavá. Je mi dobře, tetičko. Ale Selimovi ne. Nemá náladu. Chtěl by svoje komnaty. Ty odejdi, Hatun. Nech mě s dětmi o samotě. Sulejman. Sultánko. Sibyle, co je? Poslal jsem Gilšach, aby se schovala v komnatě Ibrahima Paši. Zjistí, kdo je ta Hatun, co půjde dnes večer k sultánovi. Snažíš se zbytečně. Ta Hatun za ním nepůjde. Protože sultán ji určitě nepřijme. On přijde sem za mnou. Snad. Je na čase, Firuze. Jsi připravena na zlatou cestu? Nezapomeň, pokud ho uspokojíš, tak máš vyhráno. A porodíš-li mu nakonec syna, nebude nad tebe. Pak budeš sultánko. Poučila jsi ji ovšem, Hatun? Poučila. Zapřísahám tě, neudělej chybu. Hlavu měj pořád skloněnou. Nesmíš se sultánovi nikdy podívat do očí. Počkáš, až mu políbíš suknici, jasné? Kašli na to, co ti říká. Poslouchej svoje srdce. Ono ti ukáže tu správnou cestu. Zastavilo se. Vůbec netluči. Nic necítím. Jsem skoro jako ve snách. No tak.
Gilšach? A vy, Vehatun? Tohle tady hledáš? Přistup. Jak se jmenuješ? Copak mluvíš naší řečí? Firuze. Firuze. Co to je? Butimar, pták. Je to legenda v místě, odkud přichází výsosti. Odkud jsi ke mně přišla? Jsem asi Řanka. Narodila jsem se a vyrostla ve městě Rej. Tedy ve městě Rej? Co dělá toho ptáka legendárním? Láska. Já jsem vás viděla ve snu. Tuto noc jsem vás viděla ve snu, aniž bych o vás věděla a znala vás. Do vašeho ráje mě vyslal asi sám Bůh. Vy jste mým osudem, pane. A já jsem zase tím vaším. Thank you.
Jsem zvědavý. Pověz mi tu legendu, jak se jmenoval. Butimar. Pověz mi o té jeho lásce. Butimar se zamiloval do moře, které bylo stejně modré, jako jsou právě vaše oči výsosti. Celý den jen tak posedával a s roztaženými křídly to modré moře sledoval. Butimar miloval moře tak moc, že mu bylo líto napít se byť jediné jeho kapky, protože se bál. Co kdyby moře nebylo? Co kdyby vyschlo? Ten strach ho ochromil a zůstal bez vody. A jednoho dne pak zemřel žízní. Posléze ho vlny odplavily daleko na širé moře a pohřbily ho daleko v hloubce. Věděl jsem, že přijdeš. Nevěř si, tak přišla jsem jenom prát prádlo. A kde to prádlo je? Pomůžu s prádlem děvčatům, čekají na mě. Tak pojď, pojedem spolu. To ne. Já půjdu sama, nemůžu přece jet na koni s neznámým mužem. Neznámým? Ano, neznám ani tvé jméno. Když pojedeš, dozvíš se ho. A kde bydlíš? Vůbec nic o tobě ještě nevím. Já o tobě taky vůbec nic nevím. Jen to, že jsi krásná. Neříkej, vždyť znáš mé jméno. Ano, znám. Helena. Dcera Dia a Lédy. A žena Menelá. Říká se, že byla tak krásná, že pobláznila dokonce trojského prince. Princi pak unesl do své země, do svého paláce. Tisíce lidí kvůli téhle Heleně bojovali. Prolili hodně krve. Snad nebudu mít podobný osud. Proč ne? Nechtěla bys prožít takovou velkou lásku? Já o tom nepřemýšlela. Stále si mi neřekl svoje jméno. Ibrahim. Jsem Ibrahim. Máme malý statek. Bydlím spolu se svou rodinou. Jak hezky. Taky jsme měli kdysi takový statek. Ale kvůli dluhům jsme o něj bohužel nakonec přišli. Teď máme malý dům, ale hezký. Také stav, tkáme koberce. Sama je tkáš? Ano. Nechci se nijak chlubit, ale jsem ta nejlepší v Saruhanu. Vítej, Abási. Děkuji. Koberce jsou přesně, jak jsem chtěl, děkuji. Ještě kdybychom dostali, co zasloužíme, Abási. To neříkejte, vždyť vám to dávám. Jestli v okolí někdo dává víc, prodejte to jemu. Ze strachu z tebe je ale nikdo nekoupí. Dcera je celá po tobě, co? Nenechá si vůbec nic líbit. Kde vlastně ta holka je? Už zase někde pobíhá. Stávala dneska brzy, určitě šla k jezeru. Víš, moje koberce jsou hodně cenné. Škoda, prodáváme je levně obchodníkovi. Všem vyhrožuje, nezbývá nám nic jiného, co naděláme. A proč se mu podřizujete? Stěžujete si u soudce. Ale jak bychom jen mohli, všichni drží při sobě, všechny lidi pěkně škubou. Neboj, už je tu princ Mustafa. Ten teď udělá všemu konec. To si vůbec nemyslím. Člověk jako je on mezi lid nikdy nepůjde, nemůže mu porozumět, nemyslíš? Jak tohle víš? Třeba je princ spravedlivý. Ne, je určitě škaredý, sprostý a moc namyšlený. Ať to radši neslyší. Nebo budeš o hlavu kratší. Je mi to jedno, i kdyby tu byl, tak mu to řeknu rovnou do očí znova.
Lidi tak o něm ale nemluví. Všichni mají prý prince Mustafu velmi rádi. To ano. Všechny dívky z vesnice stojí v řadě. Dokonce i naše Rita by chtěla vstoupit do jeho harému. A ty bys tam snad jít nechtěla? Já nikdy. Já jsem spokojená tam, kde jsem. Než bych měla jít do princova harému, radši umřu úplně osamocena. Dobrá. V tom případě alespoň nebudu nucen o tebe bojovat s nějakým princem. Mám zpoždění. Už musím jít domů. Kdy tě mohu zas vidět? Nevím. Za týden budu zase tady. Okamžitě odsud zmizni. Heleno, co ty tady děláš? Kdo je to? To je tvůj milý? Co je ti pro boha potom? Pojď sem, ještě si spolu promluvíme. To ne! Ještě jednou se jí dotkni a je po tobě! Slyšeli jste? Říká, že prý bude po mně. Jsi v pořádku. Vždyť si ho málem zabil. Jenom jsem tě chtěl nějak ochránit. Přidělal jsi mi tím velké problémy. Výsosti. Buď vítán, Hizir Rajsi. Jak jste chtěl, mluvil jsem s Ibrahimem Pašou. A říkal, že jsem hoden hodnosti, již jste mi udělali výsosti. Rozhodnutí jsem předal Ajazi Pašovi. Výborně. Rozhoduji nyní, že přítomný Hizir Rajs bude od této chvíle námořním kapitánem. Již ode dneška začneš s výkonem funkce. Pašové, nechte nás tu s Hizir Rajsem. Pojď, posaď se. Osmanské loďstvo je celé tvoje. Pro získání Tuniska nech připravit tolik galér, kolik je potřeba. Myslím, že 90 stačí. Přeji si jen to, aby byly dobře vybavené výsosti. Ať je to vše tak, jak si přejiš. Jak tě přivítal Ibrahim Paša? Děkuji, pane. Mě i mým mužům věnoval velkou pozornost. Jsem spokojen. Mám od něj vyřídit uctivé a srdečné pozdravy.
Ulamo Pašo, už víš, jak dlouho bude trvat naše cesta k Vanu? Je to dost daleko, Pašo. Podmínky složité. Děla a vybavení vojska je těžké. Bude to déle než 10 dní. Pašo, vojáci jsou nevrlí, je těžké je zvládnout. Půjdeme-li tou cestou, bude to ještě mnohem horší. To bylo předem jasné. Čím dříve to vzdáme, tím to bude lepší. Přikažte a jdeme na Bagdád. Necháme postavit galéry, které povezou všechno vojenské vybavení. Pojedeme po vodě. V tak krátké době nemožné. Stavba zabere nějaký čas? Mustafo Pašo? Pašo? Řekni architektovi Aladinovi Ali Agovi, ať hned postaví 3 galéry. A ať dostane vše, co potřebuje. Navíc mu řekněte, že už má jenom 7 dní. Jak přikazujete? Pašo. Můžete odejít. Zmínil se ti Ibrahim Paša také o svých plánech? Prý plánuje zřízení nového státu. Ano, zmínil se. Je jasné, že ovládnout svět je čím dál těžší. A Paša se proto snaží najít nějaké rozumnější řešení. Výsosti, pokud tam opravdu jedno bude stát, který vám bude také podřízený, a do čela postavíte mocného chána, mohl by být pak nastolen trvalý mír. Má někoho na mysli? Řekl ti nějaké jméno? Nikoho nezmiňoval. Protože o tom můžete rozhodnout jen vy. Co si o tom myslíš ty? Je podle tebe ve světě potřeba dalšího státu? Výsosti Paša problém posoudil velmi dobře. Sám chce vyřešit otázku na východě a vrátit se zpět na západ. Řešení je to moc rozumné, ale současně i nebezpečné. Protože pokud vážně někomu svěříte takovou velkou moc, může to mít také i svůj rub. I tehdy, kdybych ji svěřil Ibrahimovi? Tak jsme naštěstí nad Hirem vyzráli, že? Dlouhé dny už nevychází z komnaty. I když to ticho mě docela znepokojuje. Jak dlouho budeme ještě Firuze schovávat a Fife Hatun? Hirem je nebezpečná. Do doby, než se o Firuze Hirem sultán dozví, musí být, myslím, vztah Firuze se sultánem pořádně rozvinutý. To ano, ale Hirem horlivě Hatun hledá. Může ji přece najít. Bez obav, sultánko. Já ji ochráním. Můžeš odejít, Afife Hatun. Sultánko. Sultánko, neboj se. Dokud je sultán tady, tak přece nemůže vůbec nic udělat. A co bude, až sultán odjede? Jak ochráníme Hatun? Musíme něco udělat. Abych zjistila, která z dívek byla u sultána. A co? Zjistila jsi už něco? Oh, konečně. Kdo je to? Ale Gilšak Hatun. Nikomu ani muk. Nebo mě zničí. Ne, nic se neboj. Ochráníme tě. Tak povídej, kdo je ta Hatun, kde ji schovávají. Je po boku Mihrimach. Dali ji do jejich služeb. Gilšak? Proboha. Uklidni se. Co pak si to tu povídáte, tak to potají? Co je tě potom? Tak mluv, Hatun! Co jsi říkala? Nic. Co mám povídat? Říká mi, že nic nevím, nevěřím. My tu Hatun určitě najdeme. Pojď hezky se mnou, Gilšach! Nech mě, nebo bude po tobě. No tak dělej! Nechcem! Kina si chytni! Dělej!
samé. Učeš mi ty vlasy zase nějak jinak. Dovolíte-li, mohu vám pomoci, sultánko. Co budeš dělat? Snad budete spokojená. No dobrá. Nechte mě! Co to děláš? Nech mě! Buď tichá! Co se tady děje? Proč jste do mé komnaty přivedli tu prokletou Hatun? Sultánko, potkala jednu, co tančila Rax tu osudnou noc. Dozvěděla se, kdo byla ta, co byla v noci u sultána. Tohle má, myslím, jenom dvě řešení. Buď zemřeš, nebo přijdeš o jazyk. Sultánko, já jsem nic neslyšela. Když mi to chtěla říct, tak Fatma přišla. No taky nelži tady! Sultánko, věřte mi, opravdu nic nevím. Odveďte ji, udělejte, co máte. Sultánko, nedělejte to, prosím! Sultánko! Zavřete ty dveře. Co se tady děje? Ví, kdo byl tu noc u sultána. Naštěstí ji chytili ještě dřív, než došla k Hirem. Já ale nic nevím. Nic jsem neslyšela. Nechte ji jít. Ale sultánku... Řekla jsem, nechte ji jít! Gilšach, jestli řekneš jen jedno jediné slovo, tak za to zaplatíš životem. Co se to s tebou děje? Sultánko, zjistila jsem, kdo je ta, co byla tu noc u sultána. Je-li tomu tak, rychle mluv. A teď, že sultán mi vyhrožovala, že když vám něco řeknu... Gilšach? Sultánko, nezlobte se. Jsem oddaná jenom vám. V životě vás nezradím. Kdo je ta Hatun? Dali ji do služeb Mihrimah sultánu. A tak to je pod ochranou. Hotovo, sultánko. Protože máte tak krásné vlasy, bylo to jednoduché. Jak se jmenuješ? Firuze. Firuze? Ode dneška mi budeš vlasy česat jenom ty. Ano, jak si přejete, má sultánko. Jsi opravdu moc šikovná. Naučíš mě to taky? Ano, ráda. Pojď. Skvěle. Pojď. Sedni si. Seď. Podívejme na Afife.
Schovala nám ji přímo pod nosem, co? Co budeme dělat teď? O tom si rozhodne až naše sultánka. Prosím, sultánko. Jste si jistí, že je to tahle hatun? Ano, sultánko. Konkubína říkala její jméno. Odhalte ji, ať ji můžu vidět. Takže to jsi ty. Výsosti. Buď vítán. Pojď, posaď se. Lukínky ve tvých vlasech mi dávají klid, který mám tolik rád. Každý vlásek, jako zahrada plná čerstvých růží, se může zdát. Stal jsem se, má milá, Sulejmanem, kterého tíží na prsou pečeť, která je jako nepřátelské smrti mocný soupeř. Někomu tvé lokny mohou se jistě překrásné zdát. Někomu lokny naopak bijí do očí, tak jako ničivý zlý velký had. Ach, já panovník, klaním se, má milá, před krásou tvou. V tomto stavu, kdo spatří mě, ten s úctou poklekne přede mnou. Yeah.